A prosím pravidelný potlesk pro našeho oponáře. Děkuju, ano. To je jeho velmi důležitá role. Dámy a pánové, za pár chvílek půl páté, vítejte. Pátý ročník Karolina Oktoberfestu. Je vás tady spousta, jsme za to velmi rádi. Děkujeme všem partnerům, ať už je to obchodní a zábavní centrum Forum Nová Karolina, ať už je to statutární město Ostrava, samozřejmě společnost Pilsner Urquell, všechny pivovary. Děkujeme také Trojhaní Karolině a firmě Tara Pyrotechnik i mediálním partnerům Hydrádio Orion a Moravskoslezský deník. A především děkujeme vám, že jste přišli, děkujeme za vaši přízeň. Teď nás čeká kapela, já bych řekl, to je prostě kult. To není kapela, to je kult, tady to vidíte. Já to takhle nosím od rána do večera, spím v tom, mám to rád. Je to něco, co člověk musí nejenom poslouchat, ale žít tím. Ten důležitý blesk přesně uprostřed. Je zcela možné, že nikdy naživo už tuhle kapelu v originále neuvidíme. I když zdá se může cokoliv. Nikdy neříkej nikdy. A proto jsem velmi rád, že na světě, potažmo v České republice, existují naprosto famózní a fantastické revivaly. A pochopitelně ACCZ mezi ně bezesporu patří. Už za chvíli to tady rozjedou těmi největšími hity, jako je Back in Black, jako je Highway to Hell, kde doufám budete zpívat a skákat úplně všichni minimálně 2 metry nahoru. A ještě jedna velmi důležitá informace. Velmi důležitá. Jakmile přijde na pódium zpěvák, tak mu zatleskejte a zařvěte o 106, protože zpěvák kapely ACCZ má dneska narozeniny. No ano, pojďte už teď. On už to slyší dávno vzadu. Takže dámy a pánové, nebudu zdržovat, pojďme na tu pořádnou dálnici, která vede až do hudebního pekla, nebo možná náje. Tady jsou ACCZ. We'll be right back.
večer či odpoledne. Máte rádi rock and roll? To dá rozum, protože si máte rádi pivo, tak máte i rádi rock and roll a my vám dáme tu nefalšovanou dávku toho pravýho australského a následující píseň je o tom, že za peníze můžete mít úplně, ale úplně vše. Třeba i lásku, nebo i ten sex. Takže zaspíváme si společně jednoduchý refrén. Come on, Money Talks! Za ten sex zaplatili, nestyďte se za to. A mějte pro tu holku jedinou větu, kterou si teď všichni zaspíváme. A ta zní: You shook me all night long.
a doufám, že víte, co znamená v překladu You Shook Me All Night Long. Pokud ne, vyčkejte do večera a přijďte za náma. My vám udělíme překlad. A následující skladba je Angusově Horní mrtva o tom, že s tím týpkem není radno si zahrávat, protože on střílí přímo od pasu. Stiff upper lip! Let's go.
I když nemáte, nevadí, budete na to mít hodinu. A jdeme dál. Teď jsme se dostali do fáze, kdy já všem vysvětluji, že všechno, co slyšíte z pódia, je kompletně naživo. Neuslyšíte žádný podklad, žádný sample, žádné kurvítka zvuku, kluci mají zakázané jakékoliv efekty. Je to pan Gibson, pan Marshall, jak se to hrálo kdysi. Ale jeden fake tu pro vás máme připravený, a to jenom proto, abyste viděli, co máte zpívat. Jste připraveni? Jste připraveni? To už je lepší, pojďme na to! Thank you.
pak víte, kontrolní otázka, jelikož my jsme kapela interaktivní. Jestli pak víte, jak se jmenuje ten blázen v tom červeném saku vedle mě umělecký jménem, kdo z vás to ví? Správně, pojďme společně všichni. Hangus, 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 Hangus. Přijďte, Hangus, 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 Hangus. To byl suchý nácvik jenom. Takže se nadechněte a pojďme na ostro. High voltage! High voltage!
Vánoce. To byla naše desetiminutovka pro reklamu a bylo vidět, že Angusovi nebo našemu Adamovi se tady strašně líbí, protože ukázal i to, co běžně neukazuje. Aspoň ne za světla. A my jedeme dál, přestože jste si všimli, že náš basák utrhl strunu. Věřte tomu, že to je jediný basák ve střední Evropě, který utrhne strunu každý druhý koncert. A my už jsme na to zvyklí, takže na něj co? Takže na něj nečekáme. A následující píseň. Je tady někdo, kdo chce krev? Ale to nemáte chtít. If you wanna blood, you got it! Yeah.
a potěšením, že tady můžu veřejně. Nám už se tady udělal pan moderátor, nebudeme dlouho zdržovat, ale náš zpěvák Pavel, přátelé, má dneska velmi kulaté narozeniny. Takže já bych mu chtěl za celou kapelu... Angus normálně nemluví, jenom abyste věděli. Už nikdy víckrát nebudu mluvit, je to tak? Už nepromluví, já mu to vezmu. My chceme Pavlovi popřát, kromě zdraví a všech těch okolností, aby se mu v kapele líbilo do teďka, protože Pavel je jediný člen z kapely, který to dělá pro radost, jo? Všichni ostatní hrají, jak bych to řekl, protože musí. Děkuju, ale Adame, pod jednou podmínku, já od vás chci happy birthday. Ano, přesně tak. A čineli. Okradli o kus zážitku, my to napravíme. Jinak rocker, ten dort hodí normálně do publika. A já to neudělám, já se s váma rozdělím, jak dohrajem. Přijďte tady dopředu. Aj! Hej! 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 Hej!
Čas je omezen a my jsme co? My jsme kapela zodpovědná a proto dodržíme čas. Následující skladba je předposlední v tomto našem playlistu a je to píseň použita v jednom americkém filmu Iron Man 2, čili Shoot It Real!
ukázali konec. Já děkuji, že jste přišli v tomhletom velkém počtu. Já bych poprosil, nám to trvá 8 let dostat se na takovéto pódium tady v Ostravě, přestože jsme původem kapelou Ostravskou. Já vám děkujem. Uděláte si s námi fotku? Tak pojďme. Na tři, jo? Budu počítat. Ruce nahoru, jo? 1, 2, 3. Ještě jednou. 1, 2, 3. To kdyby se pokazil film, víte? Děkujeme, byli jste skvělí, zase někdy příště. Díky! Naprosto úžasně a výborní ACCZ, k tomu ještě narozeninový přídavek v podobě toho lévského dortu. Budete ho dostávat, doufám. Skvělá práce.